lidi, tady je někdy dětí a vítám vás u mého prvního let's playe Sedesní strojky. Já už tady mám domeček a mám už stuženky. Budu vám vlastně nosit takové ty videa a tak tady máme Torna. Tady máme Lindorn. Tady máme Neltorn. A já zpátky a všechno ještě vysmyslu. Tak. Nel je čarodějka, Lin je víla a Tommy je good luck a prostě takové ty. Dáme Nel alchemii a budeme badat. Jestli třeba nedělají. Sporadlivý? Ano, nebudu. A já budu dělat docela krátké videa, že někdy udělám dlouhé nějaké a různé věci. Dneska natočím až tak 8minutový díl a zde. Toho přeji nezahálela a i dovednost alchymie se zvyšuje na úroveň 4. Dobrý. A vlastně nebude to 8minutový video, bude to minutové video, 5minutové, protože teďka bude o ničem, jenom takové to. Kostislava. Jdeme to víc Kostislavu. Vidíte, že tady zraze. Vidíte, Kostislava naše. Tak já jsem to. Tady abyste ji mohli vidět. A já se trošku loučím, bude 3minutové video. Čus.